Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Dnes se spolu podíváme na slovo který. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a až se podíváte na video tady na YouTube, můžete jít taky na moji webovou stránku www.ilearnczech.com a na té stránce kromě těchto zápisů najdete taky interaktivní cvičení, takže to, co se tady naučíte, si tam potom můžete procvičit. Slovo který se používá ve dvou situacích. Za prvé se používá v otázkách, a za druhé se používá ve vedlejších větách. Anglicky se tomu říká clause, takže ve vedlejších větách. To je věta, která patří k nějaké větě hlavní, která nějak specifikuje nějaké informace z té hlavní věty. Konkrétně se používá v takzvaných vztažných větách. Anglicky to je relative clause. Rusky nevím, ale věřím, že rusky mluvící nebo Slované nemají takový problém rozumět tomu, jak se slovo který používá, protože v ruštině je to podobné. Takže v otázkách se slovo který používá, když vybíráme nebo ptáme se na to z nějakého souboru a to můžou být lidé jako skupina lidí a nebo nějaké věci a podobně. Například před domem stojí několik aut, například, 3 auta, a vy se někoho zeptáte, které z těch aut, ale to nemusíte říkat, je tvoje. A to slovo auto tam být může a nemusí. Záleží na kontextu, jestli to je jasné. Takže které je tvoje? Které z těch aut je tvoje? Nebo které je tvoje auto? Jo, takže jsou tam například 3 auta a člověk musí vybrat. Někdy se lidem plete slovo jaký, ale v případě slova jaký se ptáme na kvalitu. Nebo na charakter něčeho. Takže například, jaké je tvoje auto? To znamená, odpověď může být například černé, nebo rychlé, nebo drahé a podobně, ale v tomto případě, které je tvoje, bude odpověď například to uprostřed, nebo to druhé. A možná budete taky ukazovat. Tak, který ve vedlejších větách vztažných
Takže jsou to věty, které specifikují nebo přidávají informace nějaké podstatné jméno, nějaké substantivum. To znamená, že mluví o člověku nebo věci. Například auto, které stojí před domem, je moje. Takže které auto? To, které stojí před domem. Tady v tom případě někdy mají studenti problém se slovem kdo. Asi proto, že v angličtině se v těchto větách používá slovo who, i když může být taky that. A slovo kdo používáme taky ve vedlejších větách, ale nepoužíváme ho po podstatných jménech. Používáme ho po slovesech nebo například slovech ten nebo každý nebo někdo. A asi jsou i další, ale tohle je jenom příklad. Takže například je tady někdo, kdo mluví čínsky? Takže někdo, kdo, ale jestli je substantivum, potom bude slovo který ve správné formě. No a o formě, o tom, jak přesně používat ve vedlejších větách slovo který, se podíváme v dalším videu. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte a přihlaste se k odběru novinek na mém kanálu. A jestli můžete, podpořte mě prosím taky přes Super Thanks nebo se staňte mými patrony na Patreonu. Díky moc a hezký den.